a potom zase další loď, ale prostě bylo maximálně 30 nás bylo. A strašně dobrá ta paní, co mluvila v autobuse, teď nevím, jak se jmenuje ta osoba. Týpek... A mladý týpek na lodi. Mladý prostě kapitán, prostě haluzák, tam půjdeš. A vyplnuli malá loďka, loď. Nikto jinší tam nebyl prostě a je to asi tak třikrát velké, čtyřikrát velké, jak je v Milu. Mnohem víc vodopádů. A viac vodopádů, viac zastavení a jsme tam byli v podstatě kolko 3-4 hodiny čisto na vodě. Nie, jako. A to se robí len preto, to by jsme nevěděli, ale nám jsme se pýtali všetkých, vždy lokálcov a oni povedali vždy Duffel, definitivně Duffel. A my jsme nechápali prečo a ona vraví. To je preto, že Queenstown, Wanaka, Milford, to je taký trojuholník, ktorý proste každý robí, lebo je to blízko seba. Ešte myslím, preto je to také spopularizované.